Jedna z největších chyb, kterou děláme ve vztazích, spočívá v tom, že prostě jenom předpokládáme, že vztah, tak jak hezky začal, bude také sám od sebe hezky pokračovat. A jako kultura děláme velkou chybu v tom, že předpokládáme, že je přece samozřejmé, že to po letech vychladne, že to nejkrásnější se děje na začátku a pak si jakoby zevšedníme. Ale to není o délce vztahu. Je to o každodenních návycích. A my většinou na začátku vztahu děláme spoustu věcí jinak než později ve vztahu. Na začátku se většinou hodně snažíme a dáváme do vztahu všechno. Svou pozornost, svou láskyplnou pozornost. Věnujeme partnerce i partnerovi myšlenky, které jsou plné lásky. Díváme se na něj či na ní v tom nejlepším možném světle. A to se propisuje pak i do našeho vztahu. Navíc většinou na začátku vztahu spolu trávíme ten nerušený čas, kdy je to jenom o nás dvou, kdy spolu sdílíme, kdy si vyprávíme, kdy jeden druhého poznáváme, kdy spolu chodíme na výlety nebo do kina a spolu prožíváme mnoho hezkých věcí. No a co se děje potom? Po určité době zkrátka tato naše pozornost jde do pozadí. A my dáváme pozornost naší práci, dětem, stavbě domu. Zkrátka začneme pozornost dávat jinam. A nezřídka se cítíme unavení tím vším, na co všechno musíme dávat pozor, a nezazdrojovaní. A třeba v nás ještě vznikne nárok, že by partner či partnerka měli doplnit něco, co nám chybí. A tak se na to všechno začnou nabalovat i pocity určité oběti, nedovyživenosti, nedostatku a tak dále. Přitom mnohdy stačí si vzpomenout, co jsme spolu dělali na začátku. Co to je, co nás na tom druhém fascinovalo. A nejenom jaký byl ten druhý, ale i jací jsme byli my sami. Protože zpravidla i my sami jsme se proměnili a začali jsme dělat něco jinak. Mnoho žen i mužů dá část sebe stranou v domnění, že to bude pro vztah nejlepší. Ale někdy je to právě ta část, do které se ten druhý zamiloval či zamilovala. A proto já doporučuji jako jednu z věcí pro znovu oživení vztahu jenom zavzpomínat, jaké to bylo, když jste spolu byli na začátku. Co se ti líbilo na něm či na ní. Co jste spolu dělali, ale i co jste nedělali. A pak si to porovnej s vaší dnešní každodenní realitou. Co spolu děláte dnes? Co spolu neděláte dnes? A kým jsi se stala nebo stal? Možná ti to odpoví na mnoho věcí, proč to dnes ve vztahu už není tak krásné, jako to bylo dřív. Ale současně díky tomu máš i návod, jak vztah znovu oživit a naplnit. A samozřejmě, že se tam někde ozývá, no jasně, ale to jsme byli studenti, měli jsme spoustu času, dneska máme spoustu věcí na starosti, ale ve výsledku jsme to jenom my sami, kdo si vytváří zodpovědnosti v našem životě. A pochopitelně je to jiné, když zodpovídáš pouze za sebe, než když zodpovídáš za rodinu se 4 dětmi, ale i tak máme zodpovědnost žít kvalitní život pro sebe i pro rodinu. A je to jenom na nás, abychom převzali zodpovědnost za to, jaké pocity v sobě vytváříme a jakou realitu kolem sebe vytváříme i ve vztahu.